paní Bělarová, máte životní jubileum letos. Myslíte, že si třeba nadělíte nějakou plastickou operaci? Ne, že by nebylo zapotřebí, ale bohužel já nemůžu, protože mě nesmějí dát anestezii ze zdravotních důvodů. A jakou radost si plánujete udělat sama pro sebe? Já mám radost z toho, že mám koncerty k těm narozeninám a v předvečer svých narozenin budu dělat na mezinárodních jazzových dnech v Dubé, který vždycky trvají 3 dny a mě tam dali k dispozici tu sobotu a měl by mě to uvádět Aleš Cibulka s Michalem Jagelkou, tak se na to docela těším. Už jste plánovala nějaké kulinářské hody, protože určitě bude veliká řada gratulantů. No, nevím, jak to dopadne s gratulanty, ale jestli někdo čeká kulinářské hody, tak se strašně splete, protože já nemám čas oslavit narozeniny. Ale já si myslím, že ani není nějaký důvod oslavovat. To ne, že bych byla zrovna nadšená, ale zase na druhé straně víte, co mě strašně těší, že v tom nejsem sama. Karel Gott, Pepí Klaufr a ta Urbánková, že je nejstarší. Můžete připomenout, kolik je mamince? Jak to máte genově zařízeno? Mamince bude 94 v červnu a když to dobře dopadne a dá si říct, už je tak jako trošku nalomená, tak by se mnou vystoupila dokonce 30. dubna, kdy já mám v Brně dělat nějaké vystoupení s Felixem Slováčkem, ale potom ještě s Julou Helánem a s Cimbálovkou, takže tam by třeba se mnou zaspívala některou z těch věcí, kterou mě učila, když jsem byla malá. No tak my budeme doufat vzhledem k té mamince, že se dožijete 80 a pak už třeba nějaké ty kulinářské hody budete mít čas udělat. No k těm 80 nám předpokládám, že ano, ačkoliv jestli budu mít tolik práce jako teď, kdo ví.